Tak mně se to líbilo od začátku, ten sport, a já jsem se hrozně těšila, až mě tam ségra vezme. Vím, že to furt oddalovala, říkala v pondělí, pak nakonec to bylo ve středu, tak jsem se už nemohla dočkat a hrozně mě to chytlo, byla tam dobrá parta. A já jsem taková soutěživá, takže mě bavilo jako být tam nejlepší mezi těma holkama a bylo to hrozně fajn. Abych byl úplně upřímný, já už jsem za to chválil holky, že jsme svým způsobem trošku ještě takový jako ryzí sport, že opravdu ten člověk, který se účastní ve veslování olympiády, ten sport musí mít rád. Nehraje v tom žádná finanční stránka, nic. Takže svým způsobem tohle si vážím, jak těch lidí, tak toho realizačního týmu. Všichni to dělají jakoby z lásky k tomu sportu. Šestkrát stejně a dvakrát až třikrát denně. Někdy je to složitý, je to komplikovaný v tom, že vlastně trénujeme 6 dní v týdnu, nemáme volný víkendy, dovolenou můžeme vlastně absolvovat až po sezóně, není to, že bych si řekla, teď prostě jsou dobrý výhodný letenky, tak vyrazím, musím se řídit vlastně podle té sezóny a všechno tomu tréninku přizpůsobuju. Že si plánuju vlastně jako věci do osobního života mezi tréninky anebo na večer. Tak já žiju s trenérem, takže to máme podle mě výhodu, že vlastně nemusíme řešit to, že na někoho nemáme čas, protože jsme spolu prostě pořád. A myslím si, že to nedělá problém. Jako často se mě lidi ptají, jestli že jsme spolu furt, jestli jako to není na škodu. A myslím si, že ne teda. Že by to bylo horší opačně, když bych měla doma nikoho, kdo by tam prostě na mě čekal a pak bych přišla domů unavená a on to nedokázal pochopit, tak to si myslím, že je horší. Že rozesně. Občas možná, že s trenérem už jako tak jsme naladěný na stejnou vlnu a víme, o čem jako je řeč, ale to tam moc nedokází. Pak se jí tak nějak jako smějem, tak to je občas takový tipný. Potkávali jsme se a jedno jsme spolu jeli párovku. Jo, to jo vlastně. No. V juniorkách. Takže někdy 2:10 jsme spolu seděli asi, nebo 2:09. 2:09 v posádce. No. A 2:15 jsme spolu začali jezdit. Bych připomněl nebo zdůraznil, že jedu na třetí olympiádu a je to zdaleka nejlepší, co jsem kdy měl a musím říct, že díky olympijskému výboru. Já si pamatuju třeba v Londýně na olympiádě, tak to je jejich národní sport, že jo, veslování. Je tam takový kanál, podél kterého je louka a tam prostě ty Angličani piknikovali a byli vlastně fanoušci po celý den se tý trati a byla to taky neuvěřitelná atmosféra. Ještě když tam závodili Britové, že jo, tak to bylo něco, co jsem v životě nezažila, ani potom, ani předtím. Ale prostě to nebyli naši fanoušci, takže to jsem tak jako úplně nevnímala. Ale když pak jsme jeli ten závod u nás a slyšela jsem ty fanoušci, jak buráceli už někde 750 metrů po startu a my jsme je slyšeli už tam, tak to bylo fakt neskutečné. Myslím si, že jsme na ní mnohem víc připravené. Vlastně do Ria jsme jeli po roce, co jsme spolu závodili. Za stolik jsme se neznali, neměli jsme toho tolik za sebou. A teď je ta společná práce určitě znát. Když bych se podívala na videa, jak jsme spolu začínali a jak to vypadá teď, tak je tam velký rozdíl. Psychicky jsou velice odolní. Zvládají těžké závody vždycky na jedničku. Neříkám, že jsme úplně ve všech parametrech nejlepší na světě. Patří mezi
špičku. Teď se 3 roky po sobě dostali mezi 8 nejlepších dvojskifů na světě, takže něco tam na nich určitě bude. Mám zase srovnání s ostatními děvčaty, který když, jak to já říkám, o půlnoci zbudím, tak to děvče mi musí říct, co chce, co od toho očekává. A na to spousta těch děvčat neumí odpovědět. A tyhle dvě konkrétně ano. Když se jich zeptám, o to je moje práce jednodušší. Myslím si, že je to trošku tím, že jsem vyrůstal hodně s mamkou a se ségrou, takže znám ty jejich nálady, výkyvy, s tím se umím jako svým způsobem poprat. Že je to sport venku. Neumím si představit, že bych byla zavřená někde v hale. I když v zimě to taky absolvujeme tady, že jo, na trenažeru hodně času strávíme, ale je to prostě přechodný, musí se to odmakat. Ale to veslování je krásný, že to je sport v přírodě. No, jo, tak to nebudu říkat, to je prostě paráda, no. To je, jednou jsem slyšel zkušenýho závodníka, kanoistu Petra Čápa Procházku, taky olympionik. A ten to dá říkal z pohledu závodníka, ale já si myslím, že to je i pro toho trenéra. No. Tvrdil, že když buď na tom prvním místě, nebo i nějakým medailovým protne tu cílovou pásku, že má pocit, že se dotýká nebe. Já teda nebe se nedotýkám, ale mám pocit, fakt mám velkou radost a mám pocit dobře odvedený práce. Tadyhle u holek Lenka Kristýna, tam bychom to chtěli ten vrchol předvíc teď v tom Tokiu.